Jak si hezky lidi plavou takhle venku. Pondělí, to je nový začátek a můžu být daleko produktivnější než předchozí týden. Tak hurá do toho. Čau, tady Emil. Pondělí, novej den, jdeme na to. Není čas dál lalkovat, jdu do práce. Ale krásně zasněžená Praha. Škoda, že nesněžilo víc. To by si mohl zajezdit zas na Petří. Ale to asi nevíde. Práci šlechtí, jsem tady. Už do domu, nebylo toho moc, teď to je fakt klidnější, což je dobře pro mě. A jsem doma. Není zbytí, každý den jdu běhat. Já. Ty první 2 kilometry, než se člověk rozběhne, jsou fakt vždycky nejhorší. A boj to. Po 2. kilometru nebo 2,5 kilometru najednou začne člověk běžet, jakoby nic. A může uběhnout třeba maraton. Já to jsem ještě neskoušel. Každopádně, teď se jdu proběhnout na Kavčí hory. Jeden kopec v blízkosti, který jsem ještě tolik neprozkoumal. Jura do kopců. Let's go. Schody už zdolany. Jdeme dál. Kurva. Natáčel jsem si záběr běhu a mobil se mi překulil za plot k nějakým lidem na soukromý pozemek. Naštěstí byli dobrý, odevřeli mě a skočili by proto, ale jsem blbec. Ale dobře to dopadlo. Já. A podívejte, takovýhle výhled na Prahu, ten bych nikdy neobjevil, kdybych neprozkoumával nový místa. Tamhle naproti jsou Dívčí hrady, tam už jsem běžel, tady jsem ještě nikdy nebyl. Tak jo, tady v pozadí je plhovecký stadion Podolí. Určitě to je místo, který v budoucnu někdy prozkoumá víc, protože tady pode mnou jsou další cesty. Ale teď bych se tady zabil kloužeto, je tu sníh a už jsem se zabil jenom tady na tom minikousku málem, takže to nechám na jindy. Když jsem byl malý, tak jsem závodně plaval a myslím, že jsem kámoši nahoru chodili to zkoumat, protože tam podle mě jde projít přímo i z toho plaveckého stadionu, tak oni tady vždycky vylezli a koukali na to, nebo odsaď chodili přímo do bazénu, ale já jsem byl srab a nikdy jsem tady nebyl. Tak aspoň mám teď šanci to prozkoumat celý. Každopádně, když běháte na sněhu, tak opatrně, protože to je opravdu bodržku a snad to přežiju. Jestli neuvidíte ten vlog, tak jsem to nepřežil. Ale hezký místo, to jsem rád. Dobrá akce, nevím, jestli se vůbec na ty Kavčí hory dostanu, nebo tohle jsou Kavčí hory, ale myslím jako k český televize a tak. Ale ještě máme nějaký čas do západu slunce, tak jdu na to. Tamhle je Česká televize Kavčí hory. Musím říct, že tohle prozkoumávání cizích míst, i když jako známých, ale kde jsem třeba dlouho nebyl, nebo se tady nebyl vůbec, tak to je jeden z důvodů, proč pořád běhám a proč mě to baví. A jinak bych to nevydržel. Takže běhej a prozkoumávej. Mám odběháno 9 km, hodina 20 venku a takhle to mám rád. Nový místa, super výběh a dneska si už nic jiného neudělám. Díky za pozornost a zítra zase čau.